Dobrý den z Mladé Boleslavy. Dnes bych vás chtěl pozvat na prohlídku bytu 3+1 k prodeji v ulici Jana Palacha. Za mě má tenhle byt 3 hlavní výhody. První je místo, protože to budete mít všude kousek. Druhá výhoda je dispozice. A třetí výhoda je to, že byt je po rekonstrukci a nemusíte už investovat žádné peníze, abyste mohli bydlet. Jmenuji se Ládě Jandáček a zvu vás na prohlídku tohodle hezkého bytu. Byt má dispozici 3+1 a 88 metrů čtverečních s lodží a sklepem. Obývací pokoj je spojený s jídelní částí a má hodně prostoru a jeho okna směřují do parčíku před domem. Nabízí dostatek prostoru pro setkávání s přáteli, sledování televize či hraní společenských her. Nedávno jsem četl článek, ve kterém zazněla myšlenka o nejdůležitějším kusu nábytku v bytě. Tím je stůl, který má spojovat rodinu, u kterého se všichni alespoň jedenkrát denně setkají. Srdce každého dobrého kuchaře či kuchařky zaplesá nad velikostí a prostorem v kuchyni. Jsem si jistý, že tady je místo, kde budou vznikat ty nejlepší jídla a koláče, po kterých bude vonět celý dům. A kuchyně s oknem je vždycky výhodou. Koupelna se záchodem jsou odděleny a byly předělány v rámci rekonstrukce celého bytu. Dvě samostatné neprůchozí ložnice jsou dostatečně velké pro spaní, studium, hry nebo práci. Výhodou je, že jsou na druhou stranu od obývacího pokoje, takže studujícího či pracujícího nebude rušit běžný ruch z obývacího pokoje a kuchyně. Procházet se nebo sportovat můžete v přilehlých parčících nebo zajít přes hradou či jezeře. V okolí domu jsou veškeré služby a obchody, které potřebujete, a proto si myslím, že se vám tu bude hezky bydlet. Pokud vás byt zaujal, tak se budu těšit na tu skutečnou prohlídku. Mějte se hezky.